In a not too distant John Belushi a Dan Aykroyd jsou opět spolu, ale tentokrát na opačných stranách plotu, který rozděluje jejich pozemky. A výsledky jsou zajímavé. Celkem průměrný muž s mírnou nadváhou, který se blíží střednímu věku, vede klidný a spokojený život uprostřed rodiny v domku na předměstí. Ovšem, pouze do chvíle, než si sousední dům koupí excentrická dvojice Vic a Ramona. Ti se brzy postarají o to, že Earl začne ztrácet rozvahu. Vicovo výstřední chování dohání Earla k šílenství a Ramonina bezprostřední přitažlivost mu bere dech. What's on the menu, pal? I'm starved. And somehow, his life will never be the same. Krátce, Earlův poklidný život je náhle vzhůru nohama. Pokud se chcete zasmát, tak toto jsou sousedé, na které byste se měli zaměřit. Columbia Pictures presents John Belushi. I swear to God, we may have to move. They're very strange people. Dan Aykroyd. Well, tasty. They come in four flavors. What a great idea. Yeah. Kathy Moriarty. Your left ball in the corner pocket. In Neighbors. Lock the doors. Hey, Earl. You go to hell. You're not getting back in here. They're coming your way. Komedii Sousedé přináší do vašich videopůjčoven Bonton Home Video.